alkohol. To je pěkný panáček. A křivé obvinění. Já jsem byla znásilněna. Dokáží řádně zamotat. Je to on, má toho panáčka. Kdo je ten třetí? Rychle nějaký jméno. Jinak je průser. Oboženích. Každou situaci. Půjdete se mnou. Přikročíme k rekonstrukci činu. Iva Janžurová. Předvést. Bude slavit. Tohle s vám povoluje. Já vám soudruzi pěkně děkuju. V legendárním filmu. Svatba jako řemen. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.